Takže čus lidi, já vás vítám, vítejte do dnešního videa na hru The Forest. Mám jméno Bradley, pokud jste to nepoznali, protože už jsem se hodně dlouho neohlásil na Czech Gaming Channel, každopádně to se tady změní, věřte mi. Nebudu poodhalovat, co se bude dít dál, ještě to sám úplně nevím, každopádně můžu vám říct, že se bude něco dít určitě. A pokusíme se to tady trošku víc oživit, hodně oživit a rozjet to zase, jako za starých časů. Začneme s touhle hrou The Forest. Musím říct teda, že nemám úplně v lásce tyhle strašidelné hry, to určitě všichni víte. Ale musíme do toho se popřít, protože vím, že na YouTube jsou nejlepší strašidelné hry a to mi nikdo nevezme. A myslím si, že i tady ta hra by mohla rozjet náš kanál, takže myslím si, že... Ano, to jsem řekl třikrát nebo čtyřikrát, myslím si, jsem prostě pako. Jdem na to, nebudu to zdržovat. Tohle bylo moje takový intro retardovaný. Každopádně doufám, že vám to nevadí. A co bych řekl, co se bude dít dál, no... Na Czech Gaming Channelu vám toho, jak říkám, moc nepoodhalím. Každopádně videa teď začnou vycházet hodně často. A hlavně z The Forest, každopádně... Zase jsem řekl každopádně, bože. Já se hodně uherbojím, to určitě vy víte, pamatujete si to. A když se bojím, tak jsem zprostej. Ooo, co se děje teda? No tak tohle nevypadá dobře, klimatické katastrofy. No tak tohle nevypadá dobře. Pičo. Tak trošku nereálný, jako trošku nereálný. Tohle by se asi úplně nestalo, ale nevadí, odpustíme jim to, když ta hra samotná bude dobrá. Protože ta hra je survival hra, bych vás trochu zavedl ještě do té hry. Tak to je, kdo to je? No o tom vám teď řeknu, přesně o tomhle vám teď řeknu. Pár slov. Tak kdyby náhodou se někdo našel, kdo tuhle hru nezná, což se asi nestane, že ta hra už není zase tak nová, přece jenom ale ještě vychází v alfách různých, takže každopádně... tahle hra je o tom přežívat na ostrově, kam jsme právě teď troskotali zatadlem, spadli, trošku nedávně, ale spadli, stalo se budíš. A teď, jak jste viděli, naší zřejmě dceru nebo syn to byl, já teď úplně nevím, nám unesli... Takový divný lidi a ty lidi jsou kanibalové a je to kanibalský ostrov a my na něm budeme muset přežívat. A podle mě, teda já tu hru moc neznám, hraju to poprvé v životě, každopádně tu hru neznám vůbec, prakticky jsem viděl pár videí a vím, že u toho budu posranej jak až za ušima, jo, protože spíš budou lekačky než posranej, když v noci budu i posranej. Bude to určitě zajímavý, tato série. Myslím si, že by se vám to mým podání mohlo líbit, protože budu hodně zprostý, si myslím. Jelikož jako... Dobře, amnézia je amnézie. Warzet je Warzet, ale tohle... Neříkám, že to je strašidelná hra, v žádném případě není to hordovka, není. Je to survival hra, o tom žádná, ale pro mě je i takováhle hra hordovka, protože jsem srap. A nemehlo, budíš k ničemu. A tohle bude velký oříšek. Vrhneme se na to. No, už ty ruce naznačují to, že jako asi to nebude kečup, protože když jsme tady spadli za tadlem, že ano. No, tak jako by upřímně řečeno, mně se z toho tadle nějak moc nechce. Každopádně nevím, jak ten. Budeme jim říkat lidožrouti, jak ten lidožrout vyšplhal jako až sem nahoru. To mi trošku jako hlava nebere. Dole vlevo vidíte, že máme jakýsi instrukce a popisy, co se právě teďka děje, nebo co máme udělat. A teď tam napíše, máme málo energie, máme něco sníst, nebo máme něco někde odpočinout. Takže asi spíš něco s ním, určitě spíš něco s ním, protože odpočívat tady, když jsme spadli za tady, asi nebude úplně nejlepší nápad, musíme... si najít obydlí. A mně se z toho letadla, jak jste si určitě všimli, moc nechce. Jako to ne, jako nechce se mi z něj. Nebudu kecat, nechce.
Ičkem se otevře inventář, který je strašně zajímavý, jelikož je to takový 3D inventář a vlastně ta hra se nestopuje. Pokud mám správné informace, tak ta hra, když jste v inventáři, se nestopne. Takže vlastně, když já budu v inventáři, tak je tady klidně může zabít nějaký lidojet, což se právě teďka klidně může stát. Tady budu mít všechny věci, které nazbírám zřejmě. A tady i je pak budu moct kombinovat nebo jíst. V prvním díle určitě kombinovat nebudem. Já se o té s tím hodně, nebo budu se snažit zjistit, každopádně určitě mi pište do komentářů různý poznatky z té hry. Já jsem absolutní like tady v té hře. Jo. Vůbec o ní skoro nic nevím. Vím jako samozřejmě nějaký trošku příběh, to, že jsme ztroskotali, jsou tady lidožrouti, ztratil se nám synek nebo dcerka, nevím, co to bylo. A že musíme přežít. To jo. Ale nevím už ty mechanismy, úplně je neznám. Samozřejmě, když mi to napíšete, časem o to přijdu. Ale pokud mi to napíšete, budu moc rád. Tak, to by bylo. Tady si vezmeme všechno, co tady je, protože to všechno bude důležitá součást. Tady se ještě najíme. Tak budu, když se přežereme, tak je to jedno. Myslím si, že my jsme seděli tady, protože tam jo, tady jsme seděli, že tam je to jídlo a on se tady kreslil. Takže to bude spíš si chlapeče, když si kreslil nějaký letadla a nějaký roboty. No, nevím. Nevím, jak teda propašoval do letadla tušku, protože myslím, že tušky se do letadla nosit nesmějí, protože... No, nevím to jistě. Tak, tady to vypadá všechno v pohodě, no teda. Nevypadá to tady úplně všechno v pohodě. A tahle paní nevypadá úplně, jako že by byla asi v pohodě. Řekl bych spíš, že ta paní vypadá trošku asi unaveně. Necháme jí spát. Spinkej, Maruško, spinkej. Dobrý. Tak, skočíme si tady z toho letadla. No, jak se tam ten lidožrout dostal, to by mě fakt zajímalo úplně ze všeho nejvíc, protože jako očividně se tam nějak jako moc dostat nedá. Nevadí, musím být na pozoru, tady už může být všude nebezpečí číhat. Otevřeme si tady tu bagáž. Tak, tady budeme teďka chvilku kolem letadla, aha, to není bagáž, to je zadadlo. Budeme chvilku kolem letadla chodit, protože musíme nazbírat věci, to o tom žádná. A pak půjdeme zřejmě na pláž. Protože bych chtěl tady v té první epizodě najít, zhruba prozkoumat okolí, trochu seznámit s mechanismama hry a pokud mi potom napište do komentářů, co v té hře dál je a jak to funguje vlastně všechno, byl bych moc rád a když to nenapíšete, tak samozřejmě nic neděje, zjistím si to. Teďka, jo, já to jim, to teď úplně nechci, jsem najedenej. No, co to mohlo být, jaký Airbus, nebo nevím úplně. No, něco takovýho to asi bylo. No, co to tamhle vidím v dálce? Doufám, že to nejsou chatky. A ano, jsou to chatky. A není to moc velká dálka. Sakra. No, já už mám blbý pocit teďka, lidi. Ale jako teďka logicky, jo. Nevím o té hře sice skoro nic, ale... Prostě... Logický myšlení, jo. Co bych dělal, kdybych ztroskotal takhle na ostrově? Tak asi bych byl dlouho u tohohle. Otevíral bych bagáž. A doufal bych, že najdu telefon nebo něco a ten mě vysvobodí. Uuuu, co to bylo? To mi nedělej si ze mě prdel, ty vole. Ne, nedělej si ze mě prdel, ono bude pršet, jo. A jako z modrý oblohy bude pršet, why not? Co to je, tak tady někdo je. Tady někdo je. Počkej, ono skutečně, tady fakt někdo je. Ježíš, počkej, ne, já nechci, ježišmarja. Prdeláč. Ty vole. Můžu mu seknout hlavu? No, vypadá to, že možná jo. Ty vole, furt všude, jako bych někoho viděl. Ubarit by nejde, jsem tady u nich někde, ty vole, v chalupě. Jsme spadli přímo někde. U nich. Zajímalo by někde předek toho letadla, kde jsou piloti. Vůbec nevím, co to je, to jsou nějaký ruce, nebo... Jako samozřejmě vím, že tady si můžete postavit takový totémy, který by je měli jakoby vystrašit nebo odlákat tím, že na ně napícháte jejich hlavy, jejich ruce a tak dále a tak dále. No, každopádně nevím jako jistě, jestli mi to pomůže. Samozřejmě teďka v prvním díle budem zdrhat, co to jen dá, když někoho uvidíme, jako nedokážu se bránit, já nevím jak se bránit, ani nevím jestli tady můžu mlátit nebo nemůžu, až takovýhle jako neznalec jsem. Já kdybych z toho skotal, tak bych zdrhal, já bych si něma nebojoval, já bych zdrhnul, takže budeme v tom prvním díle dělat to, co bych
Nedělám samozřejmě, protože kdybych tam byl, tak asi se radši zastřelím nebo zhrnu, protože... Kdo by tam chtěl být, jo? No tak tohle ne. Co to je? Trošku spálili, ne, tyjo? Takže já si s tím hrát ping-pong? Ty vole, fakt že dá. Není někdo za mnou? Já mám takový strašně blbý pocit, že tady prostě za mnou furt někdo je. A nedivte se mi, když jsme jejich vesnici a tady jsou všude mrtvoly. Nedivte se mi. Hele, Bčkem je tutoriál. Getting start tutorial, blablabla, fire. Jo, jasně, tady se bude stavit. To je crafting, jakoby takovej. Jasný. Aha. Jasně. Tak jo, jdeme dál, jdeme najít, zkusit najít tu pláž. What? Teď jsem kvečkem, kvečko, a nějakou si vysílačku jsem vyndal. Je zvláštní zvuk uděláno, jdeme dál. Jaká mlha, tyjo, tak na to, že mělo pršet, tak nakonec toho nic asi nebude. Tamhle je! Ty vole, co to je? To je on, jdem na něj. Říkal jsem, že budeme zdrát, sedm na to, ty vede ho zmátit, tyjo, čupku jednu. Pojď! Dobře, jdem zdrhat, ty vole, mám pousí kůži, ty vole. Ty píčo, co to je, ty vole, to je jaký mamut, ne, ty vole. Dobře, tak ukážeme, jak se moonwalkuje. Nech mě. Píčo, těch je! Tam, ty vole, leze po třech, ty vole, další frajer, ty vole. Ne. Jak jsem do něj šel, neviděl jste to úplně takový tvoje na jednou úplně z ničeho nic, to za mě bylo adrenalin, ty vole. Z ničeho nic. Musíme najít pláž, tady v tomhle se je to úplně na piču, ty vole, tady ho uvidím, já se posedu. Nesmím se ohlížet, Dominiku, neohlížej se. Jdi dál. To bude v pohodě. To je fakt jako... Nemám dost toho dobrý pocit, hele, že by pláž. Ty pičo, už jsem se propadli. To by bylo samozřejmě nemilé zlomit si nohu tady, ty vole, a pak by mě tady sežrali, protože bych měl zlomenou nohu a nemohl bych se hejbat. To by bylo nemilé. Samozřejmě až v té hře budu zkušený pár dál, tak je jasný, že už se jich nebudu tolik bát, že už budu jako, pro mě nebudu vlastně žádná překážka. To... S tím tak nějak počítám, každopádně tohle je první díl a pro mě jsou hodně velká překážka. Tak jo, dobře. Voda, nevím proč, voda ve mně probouzí jako jakýsi klid. Každopádně ta voda vypadá teda jak v Minecraftě, ty vole. Voda, nevím, no voda se jim úplně, ale když takhle nevypadá špatně, ale tam vypadala tak divný vlny tam jsou. Dá se tady i pod vodou plavat, jo? Tak to je hustý. Ty vole, to tam plavá. To je žralok. Normální žralok. Dobře, jdeme si nakutat nějaký to dříví, protože to v té hře jde. To jste nevěděli, ale to v té hře jde. Normálně si naťukáme dříví. A podle mě je to nejlepší mechanismus čukání dříví vůbec v jakých... V žádný hře to podle mě není udělaný líp než tady v té. Pičo, já jsem se lek, tam je ten kámen zas. Já už myslel, tyjo, že to... Jdem. Padej. Tak můžeš padat. No tak dobře, beru zpět všechny slova o tom, jak je to skvělý. Beru zpět všechny slova. Hej, já doufám, že mě nesledujou, ty vole. Jak jsem do něj naučil frajer, ne? Já jsem doufal, že ty vole ho trochu vystraším, ne? Já jsem trochu jako Rocky Balboa a on do mě ty vole na 4, ty vole hop na 4 a už běžel, ty vole. Ale už to padá. Jasný. Já bych si to tady rád dal jako do inventáře, ale já vím, že tady musím nosit, takže to je takový jako trošku těžkopádnější, ale je to samozřejmě pořád to na realismu. A já bych si obydlel někde tady u vodičky. To bude asi naše první takový provizorní bydlení tady. Jo, tady to bude. A... Nezapsem si stopky, takže vůbec nevím, jak dlouho natáčím. Tak to jsem já prostě, to jsem celý já. Jdeme si nakoutat nějaký stromek ještě, jeden. Nechte mě prosím být, já jsem jenom... trosečník. Počkej, co to je? To je klacek. Já jsem myslel, že to je nějaká mačeta, ty vole. Ano, padej.
Mám v plánu ještě vlastně točit nějaký další hororovky, co bude. Měl jsem v plánu točit Outlast, a Outlast točilo už tolik lidí, že asi ani neplánuju točit Outlast nakonec. Ale určitě ještě plánuju točit na PlayStationu 4 videa. A to by mohlo být hodně zajímavý, protože nebudu říkat úplně, jaký hry bych chtěl, anebo takhle, jaký hry budu natáčet. Ale určitě vám řeknu, že něco bude z PlayStation 4. Ty vole, to je jak ve Star Wars, ty vole, fyzika. Jak někde ty vole mezi časovým prostoře to prknu letělo. No to jaký těžký, že ho musím mít s dvouma rukama. Nebo jako na ramenou. Tak jako docela jako stylové. Ne, nebudu čicovat, nebudu čicovat, protože mám prostě tady v té hře tak strašně blbý pocit z toho, že tam mě někdo zaučí ze zadu. Že já prostě asi to nebudu hrát. To jsem moc velký srav prostě. Tak. Stůj! A vidíš, trstečník řekl stůj a oni stojí. Hodím si to sem, hoď to do piči. Tak. Co si to Bčko. Ha! A co si teď postavíme? No. Tu loď, jo. O, loď. Dobře. Ne, loď. Houseboat, tyjo, kolik tam toho potřebuju, tyjo. To bych si postavil, bude na vodě, tak jsem úplně v cajku. R. Já chci otačit jenom s tím předmětem. Jo, postavíme se ho takhle pod vodou, proč ne? To je přece úplně normální, stavět si houseboat pod vodou. Ne. Na to jebu. A najdu si něco jiného. Tady, ohniště, to je základ, myslím si, že večer prostě bez ohniště jsme naprosto, víte kde, nebudu říkat kde, no, vlastně můžu to říct, jsme v prdeli, když nemáme ohniště, prostě ohniště mít musíme. No tak to kde pidi ohniště je, víte k čemu. Rovnu, ano. Jenže tohle nepostavím v životě, to potřebuji 5 prken, no tak to bych měl, 10 toho a 20 listí, že to bych musel jít do lesa a tam teďka teda fakt nejdu. To po mně nechtějte, sorry lidi, ale to po mně nechtějte, aby šel do lesa. To až mi napíšete nějaký rady, jestli to, jak se s nima mám jako útočit na ně. Jak, ne s nima, ale jak na ně mám útočit. Protože já fakt nevím, jak s nima bojovat, já jako když na mě zautočí. Pičo, mi tady pípnul mobil a za mě je to málem. Oh. Hej, vy si říkáte, že to hraju, ale já to fakt nehraju. Ten, kdo koukal dřív na Warzone, tak ví, o čem mluvím. Teď mi tady fakt pípnul mobil. A já jsem se trošku leknul, no. Jak bych to asi jinak popsal. Jednu hru, kterou bych chtěl natáčet, vám říct můžu. Už tam dokonce mám první díl, takže vlastně ani není co řešit. Proč bych vám to nemohl říct? Chtěl bych pokračovat v Life is Strange. Jenže, ten malý háček. Tu hru jsem natáčel v období, kdy jsem natáčení prakticky neměl chuť a ani neměl čas. Teď na to chuť mám. Mám chuť to tady pořádně rozjet, ty vole, nabrat nový odběratele, nový fanoušky a prostě rozjet Czech Gaming Channel. A za druhý, mám na to i čas. Mám na to i čas, nebo, no mám na to i čas. A proto bych chtěl pokračovat v tom, že jo. Vy víte v čem, teď jsem to teďka říkal. Life is Strange. Jenže, je tady malý háček a to, že jsem to tady natáčel v tom období, což už je třeba nějakých 4-6 měsíců zpátky, myslím, že 4 měsíce je to zpátky, co to video vyšlo. A já jsem potom nenatáčel. A samozřejmě hru jsem pak hrál, nebo hrál jsem ji teďka nedávno, jsem se k ní až vrátil teďka nedávno. Počkej, já po nich můžu mrdat kameny, jo. Píču, to daleko dohodil. Hru jsem hrál teďka nedávno a dohrál jsem první celou epizodu a začal jsem hrát druhou. Takže bych chtěl začít natáčet znova Life is Strange, ale musel bych teda začít od začátku, ale už bych věděl, co se tam stane. Což jako mě nevadí, vy jako nebudete mít za tom žádný znatelný poznatek, vlastně vy to ani nepoznáte. Jde o to, jestli mě si to bude chtít, já bych to pro vás klidně udělal, ale otázka, jestli to má cenu, jestli byste to chtěli, takže to klidně napište, jestli jo nebo ne. Napijeme se. Najíme se. Tak. Jsme najdený napitý. A kdybyste to teda chtěli, tak samozřejmě bych to rád začal hlavat, je to úžasná příběhová hra, těším se na třetí a čtvrtou epizodu, já vím, že už vyšly, ale ještě musím dohrát druhou a pokud ti teda
ji mám dohrát, tak možná ji dohraju s vámi. A udělám z toho vlastně další sérii na tomto kanále. Protože já miluju tyhle ty příběhové hry. Od Telltale třeba Walking Dead, skvělá hra. Jo, prostě to miluju. Kdybyste chtěli jenom dobře, stačí napsat a určitě v tom budu pokračovat v té hře. Tak, tady vykuptáme ten stromeček, protože si chceme postavit ten ohniště, průzkum okolí. Dobrý. Já nevím, jestli jsme na ně zautočili, tak možná si řekli, Jardo, on je docela agresivní, hned na něj, jo. Takže trošku se bojím, aby si tohle neřekli. A oni vím, že jako vím, že... Ty pičo. Poplavu s tím? Dobrý, však jsem silák, ne? Bojím se, aby na mě prostě nezautočili, jo. Normálně, když za vás jdou, tak jakoby nejdřív jakoby k vám přistoupit, co jsem aspoň tak viděl ve videích starší verze zatím. Tak na vás jdou a jsou jen tak dálko a koukají na vás, jako koukají, jako co máte na sobě a co jste zač vůbec. No a potom postupně na vás začnou chodit ve více a více lidech. Já se bojím, že teďka, když jsem na něj jako naběhnu docela ve velkém stylu, jak jsem do něj běžel úplně na něj, úplně kroky Balboa, tak se bojím, aby teďka už po mně nešli rovnou. A to by jako v hodně lidech a přímo do mě. To bych nechtěl. Takže paní, to se dozvíte v dalším díle na hru The Forest, což je určitě úžasná hra. Těšte se i na další hry. Tohle bude jedna ze tří sérií, kterou rozjedu. Mám naplánovaný tři série. Nebudu vám prozrazovat, co to bude za hry. Nechte se překvapit. Doufám, že se vám to líbilo, pokud ano. Vy víte, co máte dát. Já vám nebudu říkat, co máte dát, protože je to jenom na vás. Každopádně. Myslím si, že když mě budete chtít podpořit, tak sami víte, co udělat nejlíp. Každopádně, co vám řeknu, co chci. A jde mi o to hodně, tak jsou odběratelé, takže samozřejmě klikněte na odběr, odebírejte kanál, začnou aktivně vydávat videa, budou určitě skvělý, protože jako ode mě jsou vždycky skvělý. Ježišmarja, pták, jeden mi zkazil úvod, mi zkazil závěr. No a tady se zapadajícím sluncem se sami loučím a budu se těšit u dalšího dílu do Forest či jiné hry. Naschledanou.